Starší muži, co mají mladé přítelkyně. Lidé, co milují sex a chtějí ho prožít jinak. Diabetici, kardiaci, co nemůžou Viagru kvůli srdci. Muži, co jsou rychle hotoví. Prostě všichni, kteří něco vyzkoušeli a byli nespokojení. Hledají dál a nacházejí řešení v Elixirmanovi. Elixirman je velký hit a proto tu vedle mě je přímo majitel značky Elixirman. Prozrať mi, knihy už se neprodávají, nebo čím to, že teď prodáváš bylinky na podporu erekce? Tak musím říct, že vlastně knih už jsem podal celkem dost, bylo to okolo 3,5 tisíce kusů. Ne každému se to podaří a já jsem vlastně mimo to také pochopil, proč spousta lidí pořád jenom něco čte a lajkuje něčí statusy, zatímco ten jejich skutečný život jim utíká mezi prsty. Takže to byla jedna z řada věcí, proč jsem se logicky rozhodl vrátit opět zpátky do podnikání a vybudovat značku Elixirman pro mě byla velká výzva, které jsem se popil. Jak to je, když někdo objednává? Slyšela jsem, že telefon bereš přímo ty. Já si myslím, že to je i fér, protože většinou, když nám někdo volá, řekne svý jméno, řekne, jaký má přesný problémy, někdy řešíme i tu situaci doma, takže si myslím, že když jsou lidi takhle otevřený, protože je to i potřeba, aby my jsme věděli, jaké problémy mají, tak je i potřeba z naší strany ukázat tu otevřenost, že tady je člověk, který má prostě nějaké jméno, je za ním nějaká historie a přímo ti lidé i vidí, kdo jim chce pomoct. Prodej prášků na erekci je často vnímán jako něco pohoršujícího. Majitele firem nikdo nezná, většinou se jedná o farmaceutické firmy. Ty jsi říkal, že tohle chceš změnit. Jak? No tak je to vždycky o nějakém příběhu, který už jsem zmínil. Je potřeba si uvědomit, že my nepropagujeme sex, jak si spousta lidí myslí, jak to třeba z nás Viagry. My propagujeme plnohodnotný život a mezi tady těma dvěma pojmama je velký rozdíl, protože jestliže máte člověka, který ve 40 letech třeba nemůže vůbec nebo s obtížema a bude tady třeba do 70 let, tak to vlastně znamená, že půlku života nemůže vlastně dělat to, na co je spousta lidí prostě zvyklá. Takže my vlastně tady dneska řešíme otázku, kterou nedokáže dneska vyřešit farmaceutický průmysl. A to pomocí bylinek nemáme žádný laboratoře. Takže je potřeba se i prostě zamyslet, jak ten trh doposavad fungoval, protože doteďka vlastně prim hraje stále západní medicína. A pokud máte prostě firmu, která prodává paraleny, prášky proti vypadávání vlasů, prodává prášky na hubnutí a do toho vám ještě je schopná nabídnout prášek na podporu erekce, tak si myslím, že to prostě svědčí o tom, aby si každý udělal obrázek sám, jo, jak ta západní medicína funguje. Co se týče tvého jména, byl to od začátku záměr spojit ho se značkou Elixirman? Nebyl, já jsem si po určité době chtěl užít trošku té anonymity, protože když jsem psal tu knížku, propagoval, byl jsem hostem spoustu meetingů, kde se mnou rozhovory, tak vlastně všichni věděli, co dělám. Nicméně postupem času, ono se stalo poměrně rychle, tak začali jsme celkem dost prodávat, všimla si toho samozřejmě i konkurence a začaly o nás vycházet články ve smyslu, že to nefunguje, nebo byly prostě vymyšlené diskuze, kde prostě ty lidi nikdo neznal, nebo ty lidi se vydávali za někoho jiného a komentovali tam zase, že to nefunguje, snažili se to nějakým způsobem shodit. Takže já jsem musel nastavit vlastně novou komunikační strategii v rámci firmy Elixirman, kde jsem prostě ukázal, že my jsme firma, která nemá co skrývat. Že oproti těm farmaceutickým firmám, kde prostě je velký management a dost často prostě je to i třeba neprůhledná vlastnická struktura skrze nějaké akcie, které nejsou na jméno a tak dále, tak jsem prostě ukázal, kdo firmu Elixirman vlastní, protože každý člověk si může dohledat nějakou můj historii, nemám za co bych se měl jakoby stydět. Můžeš nám prozradit, kdo za těmi negativními články stál? Tak ono by to bylo asi teď už jedno, já jsem to zmínil hlavně z toho důvodu, aby lidi přemýšleli, protože dneska může na internet napsat kdokoliv, cokoliv. A bohužel často velké firmy sází právě na to, že lidé dnes nejsou schopni si ověřovat informace, takže se často mohou vydávat za lidi, kteří jakoby mají problémy s erektilní dysfunkcí a propagují nějaký určitý výrobek, často to je právě výrobek té firmy. Takže na tohle je potřeba si dávat pozor.
Já sám mám každý měsíc jeden telefonát minimálně od jedné firmy, která mi nabízí ovlivňování internetových diskuzí, že tato firma přímo má biznis postavený na tom, že má nějaký inzerenty, který podle zakázky, jak je to placený, píšou buď pozitivní nebo negativní recenze, negativní komentáře. Já samozřejmě tady to odmítám. My víme, že pokud Elixírmana někdo vyzkouší, tak on sám má svůj osobní zkušenost, ví, že to funguje a my tady nepotřebujeme vytvářet nějaký smyšlený články, smyšlený příběhy. To spadá ještě pod jiný firmy. Váš produkt je hodně specifický i v tom, že jedna tableta Elixírmana působí až 3 dny a je 100% přírodní. Je tohle ta hlavní výhoda, na kterou sázíte? Já si myslím, že to je jednoduchá odpověď. Pokud chcete mít hodně zákazníků, tak byste měli prodávat velký balení, protože spoustu lidí nakupuje jenom očima. Ale my v té otázce postupujeme opačně. My prodáváme malé balení, přičemž jedna pilulka působí až 3 dny. A stačí pouze jedna pilulka jako dávkování. Někde je hodně tablet a dávkování jsou 4 tablety najednou. A ještě to třeba maximálně vydrží 1 den. Když se potom člověk spočítá, tak přišli k tomu třeba diskutabilní účinek některých těch přípravků, který často právě se snaží nalákat aspoň na to, aby toho bylo hodně. Tak když se to člověk spočítá, tak ve finále zjistí, že míň opravdu v některých případech může znamenat víc. Že je velký rozdíl mít 1 Ferrari nebo prostě mít 10 Fiatů. Jo, to prostě ten výkon 10 Fiatama nikdy prostě neuděláte jako s tímto. Takže my jdeme opačně a samozřejmě se snažíme toto i prezentovat, aby člověk viděl, že kupuje výkon a kupuje si něco, co mu má něco řešit. Navýšila se ta výkonnost a odstranily se problémy s tou erekcí. Podle celosvětového průzkumu dnes trpí více než polovina mužů ve věku 40 až 70 let určitým typem erektilní dysfunkce. Co je podle tebe tou hlavní příčinou? Tak jsme na západě, jo? Takže já si myslím, že to je daný tím, že prostě lidi sami sebe nemají rádi. Jo? Spousta lidí dělá práci, která je nebaví, jsou prostě z toho frustrovaní a ten západní svět prostě jim furt dává nějaký ikony, že někdo je bohatý, někdo je v nějakém časopisu. Jo? Že ty lidi nemají čas se zastavit a ten biorytmus toho člověka uvnitř je prostě rozhozený. Když to prostě ta východní medicína jde jiným směrem. Tam prostě ten vnější svět je odraz toho vnitřního světa. Vnitřního světa v nás. To znamená, my nejdřív musíme pochopit sami sebe a ten vnitřní svět. To znamená, to je prostě ten rozdíl v tom, co my děláme a jakým směrem jsme se rozhodli. Podle čeho se mají lidé orientovat při výběru přípravků na erekci, když, jak jsme si řekli, většina recenzí a diskuzí jsou vymyšlená? Tak já si myslím, že nejlepší je vždycky ta vlastní zkušenost. Mě, když někdo volá přes telefon a ptá se, jestli to funguje nebo nefunguje, tak se vždycky zeptám, co vyzkoušel. Víme o těch přípravcích, o kterých třeba bolí hlava nebo který nefungují třeba vůbec. Samozřejmě my jsme začali podnikat s tím, že říkáme, my nebudeme hanit tady nějaký další přípravky. Náš cíl je ten, aby člověk vyzkoušel náš přípravek, zjistil, že to funguje a na základě toho vznikla dobrá zkušenost a ten člověk to už kupoval pravidelně. V čem se podle tebe odlišujete? Já si myslím, že se odlišujeme v tom lidském přístupu, který já jsem zmínil. Člověk, když jde do lékárny, tak jako tam si s ním nikdo o tom moc jako nepokecá. Jo? Když prostě nám někdo volá, tak my chápeme ten samotný příběh toho člověka, protože my se specializujeme jenom na erektilní dysfunkci, na tady ty problémy. Jo? K nám nechodí lidi, co potřebují zhubnout, nebo k nám nechodí lidi, kteří bolí hlava, nebo kteří mají chřipku a tak dále. Jo? My tu nejsme pro všechny. My tu jsme pro lidi, kteří mají tady ten problém. To je naše nějaká mise, protože to vnímáme i z pohledu té čínské medicíny a toho západního světa jako nějakou disharmonii, která prostě vzniká i v rámci toho, že lidi o tom nic nevědějí. Jo, je to prostě takový jakoby podvod na ty lidi v tom smyslu, že prostě vystudují školu, mají dobrou práci, aby měli dobrou práci, aby měli kariéru, obětují tomu celý život a potom za ty vydělané peníze si třeba zařídí pěkný bydlení, budou jezdit na dovolený, ale prostě když už nemůžou provozovat prostě ten milostný život, partnerský vztah, plnohodnotný, jako většina ostatních lidí, tak prostě tam někde vznikla nějaká chyba. Jo? Tam tomu člověku se říkalo, dělej tohle, ale díky tomu si ten člověk třeba uhnal tady ty problémy. Na co ještě si mají lidé dávat pozor?
tak určitě bych upozornil na takový ty vtipný garance typu vrácení peněz do 30 dnů nebo do 40 dnů. Protože když si přečtete obchodní podmínky těchto firem, a to se týká i třeba produktů na vypadávání vlasů nebo produktů na hubnutí, jo, často se to používá v takových těch nekalých praktikách, ta garance, tak to spočívá v tom, že oni vám vrátí peníze, ale vy musíte vrátit kompletní balení. To znamená, že vy jako zákazník, spotřebitel nemůžete si tu tabletku vyzkoušet. Jakmile si to vyzkoušíte, balení je nekompletní a peníze vám s největší pravděpodobností nevrátí. Takže takový ty ohromné texty na stránkách těch webů, který toto garantují a snaží se vypadat seriózně, tak když se podíváte do těch obchodních podmínek, tak se na ně vzpomeňte a skutečně to tam najdete malýma písmenama napsaný, že balení musí být kompletní. Takže v momentě, kdy přijde na reklamaci, tak zjistíte, že žádná garance není a ve finále vy jste jenom naletěli jakému chytrému triku obchodníka, který asi už od začátku počítá s tím, že ten obchod nebude oboustranně férový a oboustranně výhodný. Jediné, co garantujeme, je, že síla dobře zvolených bylin je obrovská, takže pokud zákazník vyzkouší náš produkt, tak máme velkou důvěru v to, že se nám vrátí, protože my sami vidíme na těch objednávkách, že skutečně zákazníci se nám vrací. Já myslím, že to, co děláte, je velice zajímavé a obdivuhodné a diváci si sami mohli udělat obrázek o tom, jak fungujete a jaký máte super přístup k zákazníkům. Takže ti děkuji za rozhovor a držím palce. Já taky děkuji, Martino, a divákům přeji hezký zbytek dne. Mějte se brzy zase na viděnou. Tak jo, tohle byl Claudio de Peyrac, majitel společnosti Elixirman.cz.